ten dvakrát turbem přeplňovaný dopovaný motorem. Takže dneska v 9 bude možná ne kapela, diskotéka. Dochází také sportovní ředitel Velké ceny Mohelnice, který už všechno... Třeba velkou šanci.
posádka, zatleskat, zablízkat, zafandit. A stejně pořád něco říkám. To je blbost, co říkáš, protože o tom víčku, ale tam leží Tatra na boku. Tam leží Tatra na boku, ne? Já bych to zhodnotil tak, že se mi zatím, jakoby, že ještě jsme neviděli těch aut moc. TPčko, 15 do startovního pole.